Hele, byl jsem na těch záchodcích vlastně. Jo, tohle si myslím pamatuju. Jo, tady jsem byl. Ale já mám pocit, že jsem nějaký, nevím proč, ale mám pocit, že jsem... co? Jo, to vlastně bylo, jak se to najednou měnilo, že? Počkej, to jsem na tom stejném záchodu. Změní se zas ten záchod? Ne? Takže teďka musím vlézt na ten druhý, aby se to změnilo zpátky a objevili. Tože všimnete si, ty dveře tady nejsou najednou. Jo, tak proto si pamatuju, že jsem jeden záchod vynechal. Protože já jsem se tady zasekl, že se to měnilo. Teď tady ty dveře jsou, dobře, tak co, je ten záchod stejný? Ha. Jizo, kurva! Není to brokovnice? Čau. Já si počím tu brokovnici, jo? Jo. Zavěšené tělo, proč by někdo... Čau. Nehybej se, prosím tě, jo, až odejdu. OK. Mám brokovnici, ale. Už potom chápu, proč jsem nacházel náboj, ale nenacházel jsem brokovnici. Takže když půjdu doprava, tam se dostanu na dvůr a tam by někde měla být ta zatracená brokovnice, ne, klíč. Tak a tady někde by měl být teda ten, jo, okap. Tu? Ne. Tu? Ne. Tu je okap. A tu je klíč. Klíč od učebny, sebrat ho. Sakra, jak je učebný, ale. To bude nějaká classroom, kterou v ní jsem nebyl ještě. Tady v té classroom jsem nebyl. A nebo případně tam v té... Tady v těch dvou napravo. Len řekne mi něco víc. O! Oh! Ježišmar, já jsem úplnou haluzi přišel na to, jak vypnout to světlo bez toho, aniž bych musel furt lézt do mě. Ježiš, no tak to mi ulehčí situaci a život. Škoda, jsem na to přišel teď úplnou haluzí. Ale klíč od učebny. Který jsem nalezl v okapním žlabu. Dík. A mohl bys být trochu konkrétnější, frajere. Ale toto je obrovská pomoc, že já nemusím furt lézt do menu jako, no do toho inventáře jako imbecil. O, ještě štěstí, že jsem na to přišel. Takže já musím jít tam, abych se dostal opatro výš. Bože můj, já jsem tak šťastný teď. To jsem vůbec nevěděl o téhle... Oh, fíčuře. Nevidím přes tebe, bušte. Tu? Jsem dobře? Jo, takže... Radši si to uložím tady? Jo. Nik. Proč ta hudba najednou? Jo, a předpokládám teďka, když sejdu dolů.
Co je tak strašně důležitýho? Já už si mě všimli frajeři, ale... V té učebně teda něco musí být. Něco důležitýho, proč mám ten klíč. A jestli to není tady... Že tady nic nevidím. Možná něco v těch skřínkách. To je zakrvácené. Ty prdlajs. No, tak si šulík. Tak která další classroom to může být? Leda, že bych teďka se mohl dostat úplně dolů. Jasně, už tomu rozumím. Tomu boileru. Když člověk nemá tu baterku, tak je občas slepý jak patrona. Zvlášť v téhle grafice. Aha. Čau, pánové. Jo, to už jsem dole, o. Oh. Já jsem si myslel, že ještě ne. To ještě... O! Ampule. Mě teda spíš zajímají ty náboje do brokovnice. Co je toto? A co je ampule? To je na léčení nebo? Ulevuje od bolesti a výrazně zlepšuje fyzickou kondici. Tak to samozřejmě zní sexy. Ale jak se znám, tak to nepoužiju. nevím proč, ale mám pocit, že mě čeká boss. Aha, třeba doprava. Aha, tak doleva. A ještě jedno doleva. Třeba tímhle doprava? Já nevím vůbec. Tak ještě jedno doprava. Teď tam ten je dobře a ještě tady ten musí být jinak. Tak jsme tímhle doleva. Rád bych řekl, že jsem na to došel svojí geniální logikou, ale ne, prostě jsem haluzově to nějak vyšmenil. Výtah? Co mě čeká tady?
Nebojte se, to jsou prášky na hlavu. Co je tam to za tím ohněm? Aha. Nebude to náhodou ten ještěr, co má otevírat tlamu? Kolik mám nábojů? 30. Jiřo, ulož si to. Nechceš otevřít tlamu? Ty neotevřeš tlamu. Jsem tak trochu doufal, že jo. Počkej, už. Lol, on mě minul. Nevím jak. A z nějakého důvodu mám pořád plný život, co čemuž taky nerozumím. Otevří. Otevři, ty chuligáne. Šup. Otevři tu tlamu. Otevři. Ham. Nice. Připadám si dobrý. To je z toho intra, mimochodem, tahle scéna. Hm? What was that? Who in the hell was that? Kde jsem? No, to je kotelna? No jistě jsi v kotelně. Co se to tu děje? Zvoní zvony. Jen chvíli a pak přijde den, co to tady přede mnou leží. Klíč? Klíč s nápisem K. Gordon. Sebrat ho? Proč ne? Předpokládám, že asi... Kolik jsem použil nábojů? Hodně. Myslím si, že minimálně tak půlku zbytečně, protože jsem střílel do zavřené tlamy. Ale zase na druhou stranu neříkám, že to nemuselo něco dělat. K. Gordon. Slyším kostelní zvon? Kdo na něj zvoní? Cheryl, ne? Balkánský kostel. Dobře, hádám. Počkej, jak já se dostanu odsud. Špatně, tady.
To je zajímavý, že najednou všechno zavřený, že? Už přestalo zvonit? Zvoník od Matky Boží? Quasimodo, zvoň ještě! Počkej, jak se tam dostanu. Teďka doprava. Ale jak říkám, chat ví, jestli mu to dělalo něco, když měl zavřenou tlamu. Možná jo. Nebo minimálně aspoň jsem měl pocit, že na začátku... Skoro není tady nějak podezřele ticho. Že? Žádný nepřátelé. To je divný. Ne, že by mi to vadilo, ale... Jako vážně. Že musím po Bradbury Street. No ale abych se k tomu vrátil, jako nejsem si jistý, že to něco tomu bossovi dělalo, když jsem do něho střílel se zavřenou tlamou. Na druhou stranu, zase dokud jsem do něho nezačal střílet aspoň trochu, tak on tu tlamu neotvíral, mám pocit. Nebo respektive měl jsem z toho takový pocit, že by ji neotevřel, jenom do mě jakož duchal, nebo co to mělo být. Tudíž... Ono je to svým způsobem jedno, nábojů do pistolky mám víc než dost. Do brokovnice určitě taky něco najdu, když tak, případně. Sakra, není podezřelý, že tady není žádný monstrum. Vůbec žádný. Ani neříkej ani ze srany, že tady... Já musím jít tudyma. Fakt bych nechtěl být člověkem, který navrhuje a opravuje, no silničářem bych nechtěl být v Silent Hillu, protože... A jo, už jsem si myslel, že se vás nedočkám. Čau, pejsku. Tudy? Jo, to jsem v tom baráku, ne? Je to tak. Klíčka... Pistolka. Přesně řečeno náboj do pistolky. Lednice je prázdná, dík. Počkejte. Víte, co kontrola musí být. Jo, safe. Sice úplně zbytečně. Tady něco? No, takže prostě jenom na průchod. Vidíš teď? Doleva a doprava. Fuck off. Ty silnice v tom Silent Hillu, fakt to je horší než D1. A teď doprava? Myslím, že tady bude konec. To se možná už u toho kostela. Tak toto není kostel. A vlastně tam byl ještě přechod přes jednu hlavní, že? Jo, a je to tady na pravé straně někde. Toto by mohl být kostel, jak se na něj, jo. Halo, ťuky ťuk. Kdo to zvonil? Kdo to ruší mé kruhy? Kasena?
Byl to Ježíš. Tum, tum, tum. A nebo tato dáma. Bosá. Bosá noha. Were you ringing that bell? I've been expecting you. It was foretold by gyromancy. Chim. What are you talking about? I knew you'd come. You want the girl, right? The girl? You're talking about Cheryl. I see everything. You know something? Tell me. Stay back. Nothing is to be gained from floundering about at random. You must follow the path. The path of the hermit concealed by Flauros. Cože? What? What are you talking about? Ano, to je moje reakce. What the fuck? Here, the Flauros, a cage of peace. It can break through the walls of darkness and counteract the wrath of the underworld. These will help you. Make haste to the hospital before it's too late. Wait, don't go yet. To je stejně kvalitní dubbing jako v Resident Evilu. Wait, don't go yet. Flauros, beru. Klíč od zvedacího mostu, vzít ho, jasně. A je tady něco v kostele, něco dalšího? Nechal mi tu něco, Ježíš. Oh, safe. Pak. Se to uložím. Tam ona odešla, a to Niku. Dobře, a když... Tady je hlavní vchod, co ten boční vchod? Jaj. Aha, já ani nemám. A tady? Taky předpokládám, že i ty dveře, kam ona odešla, budou zaseknuté. Nejdou otevřít. Musí být zamčeno z druhé strany. Dobře, tak to aspoň je takový logický vysvětlení, jak ona mohla odejít, takže já ji nemůžu pronásledovat, protože kdyby tam bylo napsáno, tyto dveře nelze odemčít, jsou zabouchnuté, tak by to bylo dost takový blbý. Dobrá, takže... Tam mám naznačeno, že by tam byl ten zvedací most, já si žádný zvedací most nepamatuju. Nicméně tato žena byla svým způsobem i Matt Hardy. I knew you would come. To moc nevypadá jako zvedací most. Neříkej mi, že to bude z druhé strany. A nebo je tím... Počkej, bridge? Něco room? Že by to bylo ono? Ono to teda na té pixeloidní mapě je dost blbě k přečtení, ale... Možná je tohle ten zvedací most. Fuck off. Tohle vypadá jako zvedací most. A... Cože? Ty malá odporná kryso. Jo, dobrý. A možná jsou to tyhle dveře. Zbíječka, ale bez benzínu je mi k ničemu.
safe, mapa. Druhé části Silent Hillu. Toto je mapa nákupního centra Sebratý. A kde je nemocnice? Jo, tam dole hospital, už vidím. Uložme si to jako frajeři. Protože Gordon. Je něco v koši? Co? Ale tady je Tonikum. Volací panel. No však. Spusť most. Možná musím takhle? Kde pak máme ten klíč? Stroj běží, chceš si silný spínač? Ne. A ta zbíječka, dá se ten benzín někde najít, nebo je to jenom prostě for the show? Asi for the show jenom. To doufám dělá ten most. Jo. Loading. Radši jdu sem, protože tady jsem méně... Nebo ani ne tak méně zranitelný, jakože mám větší manévrovací prostor, tak. Co je tady? Jehle! Tak to byla dobrá haluz, já jsem spíš myslel, že to někam vede, ale... Tak beru. Tudíž, nemocnice by měla být někde tady. Nech mě! Někde tady. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby najednou se tady objevil konec cesty. To je asi ta nemocnice. Já se neptám a jdu dovnitř. Psi. A nejenom jeden au. Přiznám se, že já tady vidím dveře a... Aha. Já ještě furt žiju. Jak je to možný? Mě to tolikrát kouslo. Sakra, to tady bude šíní covid. Jenom? Ha! To je na to, kolikrát mě psíska kousli. Jo, to bude mapa tohohle místa. Saveovat to nebudu, protože mám... Že mám... Sakra. Tu? Protože mám save state. Z emulátoru. Čau. Hold it. Stop. Don't shoot. Že by se fakt netrefil, jo. Wait. I'm not here to fight. My name is Harry Mason. I'm in town on vacation. Thank God, another human being. Do you work here? I'm Dr. Michael Kaufman. I work at this hospital. So maybe you can tell me what's going on. I really can't say. I was taking a nap in the staff room. When I woke up, it was like this. Everyone seems to have disappeared. And it's snowing out, this time of year.
A je mlha jako prase. Seriously wrong. Did you see those monsters? Ne, jaké? Have you ever seen such aberrations? Když se pojím do zrcadla. Ever even heard of such things? You and I both know creatures like that don't exist. Yeah. Have you seen a little girl anywhere? I'm looking for my daughter. She's only 7, short, black hair. She's missing. I'm sorry. But with all those monsters around, I highly doubt that she's... Určitě. Je naživu, určitě. Harry. Sorry, I didn't mean to alarm you. Your wife, she's here with you? She died 4 years ago. Now it's just me and my daughter. I see. I'm sorry. Kam jdeš? Well, I'd better be going. I can't just sit around here doing nothing. So long. Good luck out there. Vůbec ti to nepřišlo divný, jo? A co zastřelil? Asi takovou tu létající harpii, že? To vypadá. Nic užitečného. Nemůžu zapnout baterku, to mě překvapuje. Nic neobvyklého. Tak tady doufám to vede k té mapě. Tohle není ta mapa. Co jsem přišel já? Tak tady? To prosadně ne. Tak tím pádem asi tady tudy. Vlastně jo, pokud já jsem šel bokem, jo, tak to by mělo být skutečně spíš tyhle dveře, jo, jo, jo. Tady něco z užitečného, zajímavého, nic neobvyklého. Ani ta kniha třeba? Ne. Jo. Hele, lékárnička. Ale to, že střelil z takové blízky a netrefil se, jako nevím, jestli mám hovořit o štěstí nebo jeho totální neschopnosti. Takže doktor Kaufmann. Mr. K. Kvalita té kasény měla určitou gaňku. Jo, tam jsou záchody ještě, ale tam je vlastně zamčeno, takže tam jít nemůžu. Tudíž jediná cesta, která existuje, je zde. Můžu si odemčit. Jo, oni jsou zaseklí ty dveře, aha. Co to tam? Boh. Výtah? To bude výtah tamto, vlevo? Co to je? Mapa? Mapa suterénu. Aha. To nebylo v rámci... To asi ne. Telefon nefunguje. Pořád jenom čekám, jestli když tady takhle jako tam nevidím, jestli tam něco je. Třeba jenom tak jako, co? Telefon je hluchý, asi odpověd. No já jsem spíš myslel, když tam nevidíme si. Náhodou se tam něco neschovává. Nějaký dárek od vývojáře třeba. Tady podezřelý ticho. Třeba tady taky. Ne, že by mi to ticho úplně jako... Hele, klíč. Ne, že by mi to ticho úplně vadilo, ale přeci jenom jaký podezřelé, víte co, pořád neslyším. Šš, leží klíč od sklepa sebr... Tak proč ne? Vždycky jsem chtěl jít do sklepa nemocnice. Super zážitek. 10 z 10 lidí doporučuje.
Hell's Kitchen. Vidím tonik. A ještě předtím... Můžu sebrat jednu lahev? Je něco v lednici? Sakra, jak poznáš, že lednice prázdná, když ani neotevřeš? Tak to nebyl výtah, ale naopak kuchyně. Doufám, že ti psi nevletí oknem. Hrál jsem už docela dost Resident Evilu na to, abych s tím počítal. Skvělý. Na podlaze leží rozbitá skleněná láhev. To není jen náhoda, vypadá to, že to někdo rozbil úmyslně. Kdo to tady bouchá? Tak, trošku se v tom pošlapej. Já jsem spíš myslel ten šuplík. A můžu na tu... Neumím si to představit jak, ale můžu to nabrat? No, když jsem zbíral si kapalinu do plastovela, co to je? No, mě by si zajímalo, jak jsi to dokázal teda z toho koberce, ale dobře. Můžu přečíst to. Knihy jsou rozházené okolo stolu, nic zvláštního to není. Ani ten na stole? Ne. Tady něco? Všechny věci na policích jsou rozházené. Kdo to udělal? Kaufman? Nebo nějaké nepříjemné monstrum? Třeba paní uklízečka? O! A tam už jenom výtah. Co tady to tu? Ty jsou zaseknuté. Výtah nefunguje. Jo, takže ho musím nahodit ve sklepě, předpokládám. Super záběr. Ještě lepší záběr. Jo, to jsou ti. To je generátor. Generátor energie výtahu, jipky a operačních sálů. Chceš stisknout? Jo. Vypadá to, že to je asi jede. Když to vydává dost divný zvuky. Márnice. Že tady je boiler room. Ale nech mě... Hovada, nechte mě. Jdeme do márnice, sakra, proč je márnice tak blbě umístěná? Taky nic. Jsem mohl použít výtah, že? Teď nastává ta chvíle, ublížili mi. To jsou hovada. Že jich mám tolik. V jedničce jsem byl, tak dvojka. Mám od toho mapu? Takže jsem z nějakého důvodu jenom neměl přízemí, jo. To nechápu. Jo, aha. To sice úplně nechápu, ale... Beru. Tak trojka, no. By mohlo dojít, že většinou... že většinou to následující patron není funkční. Nebo respektive nic v něm nenajdete. To mi připomíná trochu zvuky z Half-Lifeu, toto.
Tak asi do jedničky. Cože? Prosím. Prosím. Kaséna? Mám tohle považovat za zničenou nemocnici? Proto toho místa no. A v tom případě ještě se vrátím a podívám se. Tohle vypadá na Outer World nemocnici. A ono s tím způsobem logicky, že jo? Protože najednou se byla čtyřka. Což je zajímavý. Dobrá. Co prosím? Tady dveře? Ještě? Jsou tady? Moment, ještě jedný. Kine? Tady něco je? Ne? Maria. Dobrá, jdu tedy skutečně sem. Skvělý. Co to vždycky cvakne za mnou, jakože se za mnou zavřeli, zamčeli dveře? Jo, jasně. Taratavum. Jsem statečný, Henry. Mason. Aha, a teďka půjdu do těch níž, jasně. Chytrý. Jako level design musím ocenit, to je chytrý. Žralok. Čelistí. OK. Na něco má na zádech. Ježíš, sej mi. Nebo je mrtvá? Co má na těch zádech? To je asi, připomínám, má být zdravotní sestra, že? Ona je asi mrtvá. Mě překvapuje, že neskončila ta hudba. A jinak, budí mě. A jsem furt zelený k mému překvapení. Brokovnice? Náboje? Želví deska. Fuck off. Jsem se lekl. Prádel, no. Jo, to jsem u ní. Zřejmě bude mrtvá, ne že bych ji chtěl takhle takticky obejít, ale podařilo se. Klec? Pepičku, to je, no ty spíš. To je tvoje klec? Píše se tu něco, asi, možná, co? Ptačí klec je prázdná. Dík. To mně nedošlo.
Jsem rád, že už tady není. Ale safe. A kuše, nebo co to je? Nevím, proč to dělám, ale dělám to. 2 hodiny, no, tak ne úplně. Ne úplně. Televize jede? Videorekorder je starý, ale vypadá funkčně. Dobře, takže... Si něco najdu, tak si to můžu pustit. Tady je co náboje do brokovnice. Chtělo by to ale mapu. Nebo mám mapu? Už aspoň toho... Jo, těchto pater už mám, ale 4 jsem neměl, rozumím. Otoč se. Otoč se, ti říkám. Já umřu. Možná jsem na tom teď hodně špatně, no to si píš. Mám 4 lékárničky. Toniku? Ale asi bych si měl... Asi bych měl jednu použít. Co je tady? Na zdi je přešrobovaný ocelový plech. Takže něco jako šroubovák nebo tak? Teoreticky bych to mohl být schopen vyšroubovat i tím nožem, ale... Modrá deska s obrázkem želvy. Ale nejsem si jistý, jestli... by se to dalo, ale někdy to jde. Ale počkej, tady cesta dolů. Nebo to je jenom jako, že hele, chybí podlaha. Ale důlit nemůžu, jo. Bude asi další sestra. Trošku mi to připomíná Bloodline teďka. Ha? Co je? Tak jednu jsem použil. Ale co je toto? Krev? Sáček z krvi, ok. Mám. Sáček z krvi. A nebojím se je použít. Že druhý storage room se nedostanu a tam jsou ještě 3 místnosti a pak můžu jít ještě dolů. Tam jsou 2 ty sestry. No, toho jsem se právě bál. Uf. Kočičí deska. Brrr. Zatím nevím, na co ty desky budu potřebovat, ale... ale beru je. Ještě, že tak. O, když už jsem tu, je něco tady. Nevypadá to. Můžu si jet výtahem do 2. Abych to nemusel celý obcházet.
Bože můj, vy se neotravujete. Mačka, schválně, a co jednička? Když už jsem tady. Můžu jít technicky za to ven? Nemůžu. Ale můžu jít do sklepa. Tada! Víte co, když už jsem tady, tak to projdu. Dostanu se teď do márnice. Dostanu. To je pas! Ježiš, ona mě drží za koule. Teda... Za koule ne... Za... Ona mě leftá. Asi jsem mrtvej. Ty vole, doktor. To vypadalo na doktora. Krát, co s tím teď? Možná když zhasnu. Možná když zhasnu. A nebo musím zkrátka projít. Vědí o mě? Myslím, že ne. Ale Toniku. Který on nesebere, protože ho nevidí. Já tady nejsem. A tam je ten. Ideálně chtěl trefit v obě. Akorát kam dupl. Dobře, trochu pubertálně ne mě znám. Čau. No ještě že tak. Můžu to zapnout i tady? Generátor je zapnutý. O! Oh. Buchar. Co si píš? Nouzové kladivo je velmi efektivní, ale pomalé. Co to znamená? Je velmi pomalé. Jo, to je jenom přes hlavu. No to nevadí, to technicky vzato používám skoro furt. Já tady nejsem. Tady jsem byl. Čau, doktore. Doufám, že to není Kaufman. Ať je tam v těch dveřích cokoliv, už mě to nezajímá, tam v těch. Ne, tak nebouchá jenom přes hlavu.
Sonicům. A co je toto? Co to je? No? Proč to nemůžu vzít? Nebo to je jenom... To ve skutečnosti nic ne... A teď je to tak docela dobře vymodelovaný. Ta krabička. Ale nemůžu ji vzít. Mačkám to zuřivě a nic. Ale tak řekl bych, že ta krabička je dobře vymodelovaná, takže technicky za to by to něco být mohlo. Čau fí. Zde, lékařská. Super náboje. Ale to je o tolik jednodušší, když to můžu vypínat tu baterku takhle. Neumíte si to představit, sakra, to je všechno tady. Dobře, tak ředitelová kancelář, tam jsem ještě nebyl. Prosím, ať není zavřená, prosím, ať není zavřená, prosím, ať není zavřená. Děkuji. Hello, pane řediteli, jste tu? Hele, další krabička, nebo co to je? Safe. Jak to mám chápat? Jak mám tento úder chápat? Čau, já tady nejsem. Mě chybí docela dost podlahy. Tady nic není. Počkej, teď se dívám, že to je naopak v téhle nemocnici, protože přece tam bylo skladiště, ve kterém jsem teď, ale to bylo celý. A ta konferenční místnost bylo další skladiště. Ono se to dokáže i měnit. Jo, už jdu? Já se trochu bojím, na co tady narazím. Aha. Tak, na záchod dneska nepůjdem. Tak pojď, doktorku. Já se ani nemůžu hýbat v tuto chvíli. A všimněte si té díry v mém těle. Mezi... Sakra, to kladivo je dobrý. To kladivo je hodně drsně dobrý. To oceňuji. Seknuté. Fakt jdem asi nahoru, hádám. Čau, sestro. Je brutálně dobrý to kladivo na ně. Úplně suprově. Ty, já jsem rád, že ho mám. Tam je další sestra. Jo, ten je Nurse Center. Centrum pro sestříčky. Počkej, cože? Moment, stop. Jo, takhle. Tak já projdu asi nejprve ty pokoje, tady tyhle stejně jako předtím. O tom opatrovíš. Čau. To kladivo je maximálně brutální. A ještě takový krvák, hele. Sejmu tě. No. Tak to je. Zapalovač. Jako místo baterky, že bych měl zapalovat, jo? Co bych mohl chtít zapálit? Jo, tam stojí zase ta sestra. Ona obživla, to mě docela mrzí od ní. A jo, já vím.
co to je. OK. Asi mi to ublíží, že? Počkej, můžu takhle? No dobře, ale piješ krev, tak můžu na tebe použít... Nebo cucáš krev, no co to děláš, to už je mi celkem jedno. Můžu na tebe použít, kde to je? Tady toto? Hop! Chytej! Cucáku! Takže to je další, myslím už v pořadí čtvrtá destička. Ale vůbec zatím nevím, na co ty destičky jsou. Čau, cucáku. Lol. Jedna rána. A sestra udělala pápa. Jen nějaká tabulka, nic víc. Můžu to... Ne, dobře, zapálit ji nemůžu. Toto? Teda jako bych mimochodem neřekl, když se na to podívám. Že toto má být tabulka, jako jo. Taková dost zvláštní tabulka, ale já do toho těmto nemocnějším sestrám kecat nebudu, nebo mě proklejou. Zajímavá sesterna. A heleme se. No však, čtu. Mraky plují přes kopec, počasí za slunečného dne, trpké mandarinky, štěstí tři lístku asi. Fialky v zahradě, pampelišky kolem cesty, nezbytný čas pro spánek, kapalina proudící z rozříznutého zápěstí, tak to se nám vyvinulo velice zajímavě. Nicméně, cože? Tady jsou na ty destičky, že jo? Dobře, takže cože? Mraky plují přes kopec. Modrá? Počasí za slunečného dne. Trpké mandarinky. Modrá, oranžová. Fialová. Aha. Fialová, oranžová. Takže tady by vpravo dole by měla být zelená, si myslím. Jak to řekl? Jo. Co bylo před oranžovou? Trpké mandarinky. Mraky. Modrá, žlutá. Jo, tak mraky jsou tamto, takže v tom případě je to tu žlutý, to první. A toto jsem nechtěl. Počkat, co? Mraky, sluníčko, mandarinky, něco zeleného, už nevím co, fialky. Mraky, sluníčko, mandarinky, tří lístek, fialky, pampelišky. Pampelišky a kapalina proudící z rozříznutého to je asi červená. Kapalina proudící z rozříznutého zápěstí bude asi toto. Přece jenom srdcovka ještě tam napsaný. Takhle.
Tak moment. Počasí za slunečného dne, ale je většinou blankitně modré, že? A pampelišky budou žlutý. Jasně, už tomu rozumím. Takže toto... Ta hláška, kam chcete destičku umístit, není úplně správná, ale to nevadí. Blankitně modré počasí a pampelišky u cesty jsou žlutý. Připadám si strašně chytře teď. Tref se ale. Už jsi mrtvá. Čau, sestro. Bo rychlý. Tak to byla zrada, se kterou jsem nepočítal. Tref se ale. Tref se, ale říkám. Tak už není potřeba. Vypadá, že to není potřeba. Jsem žlutej asi. Dobře, mám jich. Měl jsem jich 14. Pojďme na operační sál. Můžu si nejprve otevřít tyhle dveře. Uděláme říz. To kam jim dupne disky, když je zabijí, je tak strašně pubertálně vtipné. Ale sakra, co to mají na zádech, by mě zajímalo. Jestli nějaký, já nevím, nádor nebo co? I will... No tak tohle bych těžko vysvětlil někomu, že se sklodil nad ženskou a... Bůh! Čau. Vidím klíč. Vidím zapalovač možná. Ne, jenom klíč. Od skladiště v suterénu Beta. Utoč prostě kameru. Ti takticky uteču. A nějaká flaša. Láhev s dezinfekcí, vzít ji, proč ne? Všim nepřítel. Ty jsi tady hlídala dezinfekci. Jediné, co tady bylo, dezinfekce. No.
Jedním úderem, to je docela masakr. Lékárnička. Dík. Byl jsem všude už. Na tomto patře. Padá to, že jo. V tom případě skladiště Beta. Což úplně nevím, kde to může... to Bčko hrát roli, ale jestli to nebylo jako v přízemí. Nebo ve skladi, ne jako v podzemí. Storage room B. V suterénu nemocnice, od skladovací místnosti v suterénu nemocnice. Což je zde. Tam byla nějaká skladovací místnost. O které, vlastně jo, myslím, že jo. Je to tak. Tam je storage room. Takže dveře vlevo. My jsme tu nebyli. Ale to je mi asi celkem jedno, už jsem vevnitř. Hello. Jsou to jen prázdné lahve, no nevadí. Jednu prázdnou lahev si vzal, tak a nalil do ní nějakou velice podezřelou červenou tekutinu, tak proč ne toto? O! Ježiš, já čmuchám boss fight. Nic tam není. A můžu s tím nějak hýbnout? Víš, protože to vypadá krajně podezřele. Jsou tady vydřené škrábance, někdo tu skříň poslal. No tak však... Jo, už ji vidím. Už opačně. Já zapomínám, že tohle není Resident Evil, tady se posouvá stiskem tlačítka. Ho. To je všechno. S tím jen tak nepohnu. Poklop je celý zarostlý travou. Zapalovač. Pokud ho najdu teda. Nein, die Flamme ehrlich sofort, wenn ich die Ranken ansehen will. Danke. Was? Takže teď tam mám nalít toto? Nein. Dezinfekci. Jasně, dezinfekci. Alkohol. Sakra, předtím to byla dezinfekce, teď už je to líh rovnou. Bože, co jsem to udělal? A se zprostu zve, ty debile! Jsme mrtví! Tak jo! Můžu prosím aspoň vidět, kam jdu? Ne, dobře. Uf, stih jsem to. Dobrý.
Ona mi chytla za prsa. Ahoj, nelechtejte mě, vole, nebo co to je? Jo, dobrý. Tak to si udělám takto. Lol. Řekneš, než půjdu do těchto prokletých dveří. Musím do těchto prokletých dveří. Dobrá. Uložím si to, než projdu do těchto prokletých dveří. A začnou mě lechtat. Zkusím běhnout do těchto... Jsem chtěl běhnout do těch... Některých z těch dveří na boku. Děkuji. Mám mapu. Co to já nemůžu? Není to polstrovaný náhodou. Ona mě lechtá! Ne, to lechtá! Pusti, já přestaň tě lechtat nebo mě štípat, nebo co to děláš? Jo. Jak mě může... Si mám teď hodně málo života. No tak to nebylo k ženě úplně. A počkej. Pět lékárníček, já myslím, že jedna. Se nezblázní. Moc to nevidím, ale snad to bude dobrý, jo. Videokazeta. No jo, ale kde sakra bylo to video? Mám to na mapě. Jo, proto to místo teda mapu nemám, ale vím, že tam byl to video pře. Šišmar, vy jste tu znovu? Respektive ty seš tu znovu? What's this? Pokoj jako všechny ostatní. Looks like someone's been here. Alessa. To je možná ta holka z těch kascén. Alessa? Já vím, mě spíš ten klíč zajímá. Klíč od ošetřovny, jo. A co toto? Nic. Já si musím vrátit zpátky nahoru, že? Protože mám tu videokazetu, tak aspoň si ještě přehrajeme tu videokazetu. Ošetřovna, ošetřovna. Ošetřovna, kde by mohla být? Spíš ale mě zajímá... Examination room, to by mohla být ošetřovna. Ale spíš mě zajímá, kde bylo to video. Mám ho zaznamenaný? Počkej, to bylo myslím ve nějakým 300... Tady video, 302, jo. Tak nejprve půjdeme na tu...
Přemýšlím. Jsi v nejprve video, anebo klíč od ošetřovna. Ale ošetřovna je blíž, teda se přiznám. Musím mít... A jdu špatně, sakra. Moment, jde to sem. Odstej jsem v čoudu, ale... Ježíš, já jsem furt dole. Lol. Ještě ta utíkají už. No, tak mě lechtají, no. Tady je to. Já nevím, co to má být, jak ho chytne, tyjo, co to má jako tak animace vyznačovat. Fakt by mě to zajímalo. To vypadá. Vypadá to dost vtipně. takže ošetřena by měla být někde nech mě. No tak, teď jsem měl vyštěstí než rozumu. Pane doktore. Já ty prášky nebudu brát, chápete to? Jaj? A ta je normální. Jo, tak tohle je docela reálná reakce, si myslím. Finally, someone else who's okay. Who are you? My name's Lisa Garland. What's yours? Harry Mason. Harry, tell me what's happening here. Where is everybody? Nech to má vědět, sakra. I must have gotten knocked out. When I came to, everyone was gone. Že by ten doktor? It's awful. So you don't know anything either. Great. I just don't get it. It's like this is all some kind of bad dream. Yeah, a living nightmare. Let me ask you, have you seen a little girl around here? Short, black hair, 7 years old? A 7-year-old girl? What, she's your daughter? Yes. Yes. A 7-year-old girl? Yes. I can't say that I have. I was unconscious all this time. I'm sorry. That's all right. Do you know anything about all that weird stuff in the basement? To jsou mrtvoli. No. Why? Is there something down there? Márnice? You don't know? Don't you work here? We're under strict orders never to enter the basement storeroom. Jo, takhle. So I really don't know. Až takhle dole. What did you say was down there? Well, it's... Damn! My head! What's wrong? Harry? Harry, let me help you. Harry? Yeah, was I dreaming? You were too late. To je ta ženská zase. It's you. Yes, Dahlia Gillespie. Tell me everything you know. What's going on? Darkness. The town is being devoured by darkness. Strength must overcome petty desire, childish sleep talk. I knew this day would come. What are you talking about? I don't understand a word of this. Believe the evidence of your eyes.
The other church in this town, that is your destination. This is beyond my abilities. Only you can stop it now. Mm-hmm. Have you not seen the crest marked on the ground all over town? Nah. So that's what I saw in the schoolyard. Oh. What does it mean? It is the mark of Samael. Don't let it be completed. Hey, wait! Bože, on není schopen jí třeba chytnout za ruku, ne, on... Nic užitečné, když je tam ten klíč, ty hlupáku. Od antikvariátu, jo. Sakra, dáli, jo, ještě štěstí, že tě mám, jinak bych byl úplně v čoudu. Ale chtěl bych se podívat na to video ještě. Myslíte si, že tam bude, logicky? Co? Nebo mám smolíka? To je otázka. Jo, vlastně já musím projít studima, že? Ale výtah by měl jet. Protože to jsem zapínal. Co? To snad nemyslíš vážně, že já se na to video nepodívám. No já blbec, už jsem to uložil. A bůh ví, když jsem to ukládal jako reálně ve hře. Ježišmarja. Vážně? Možná schodiště funguje? Co? Já se chci pát na to video zatracený. Mám videokazetu. Tak tady? Je někde schodiště? Ani prdlajs. Tam se nedostanu. No to je super teda, no, takže já se na to... Mám ho u sebe vůbec? Máme smolík. To mě nenapadlo teda. No, teď jsem naštvaný. Jo, asi bych... neměl tady jen tak postávat, že? Počkejte, tak to rovnou načtu. Ježíš, ale to jsem teďka... No, teď jsem uražený. Sakra. To by mě nenapadlo, že to nebude fungo... Respektive, že mě nedají možnost se na to video podívat. Jakoby později. To mě docela štve, abych se přiznal.